Jaký byl rok 2013 v Boskovicích a co nás čeká v roce 2014? Tyto dvě otázky jsme položili představitelům města a také ředitelům jednotlivých boskovických institucí. Z mého pohledu za nejdůležitější v roce 2013 považuji, že se začalo s výstavbou sportovní haly, byť té výstavbě předcházelo referendum. Jsem rád, že se započalo rekonstrukce nebo spíš předělávání sídliště na ulici Hybešova, že se pohnulo hodně s rekonstrukcemi nebo regeneracemi zeleně, že se podařilo opravit poměrně značnou část komunikací ve městě a s nimi souvisejících chodníků. Co se dá očekávat od roku 2014? No, věřím, že sportovní halu dostavíme, anebo že bude ve své finální části ta výstavba koncem roku 2014. Věřím, že dokončíme tu regeneraci sídliště Hybešova. Věřím, že se pohneme a rozpoutá se výstavba kanalizace nebo odkanalizování Mladkova. Věřím, že máme v plánu předělat či rekonstruovat poměrně značnou část komunikací a chodníků, že se nám to povede. Věřím, že se podaří pořadatelům všech kulturních akcí, tyto kulturní akce, kterými jsou Boskovice takřka proslavené, byť mají nedostatek peněz ti pořadatelé, že se podaří tyto akce zabezpečit. No a letos budou občané Boskovic, tak jak v celé republice, přicházet v komunálních volbách k urnám, tak věřím, že občané zvolí to nejlepší, co jim bude namízeno, ty nejlepší, a zvolí tak, aby Boskovice prosperovaly a bylo to ku prospěchu města Boskovic. Tak pokud se týká kulturní zařízení města Boskovice roku 2013, asi nejvíce si ceníme toho, že se nám podařil najít takový nový rozměr letního kina, to, že jsme ho 8x vyprodali, tentokrát i ve spolupráci s ostatními firmami. No a máme představu, že by se v tomto trendu mělo pokračovat. A samozřejmě celý soubor akcí ke 150. výročí založení knihovny v Boskovicích, včetně tedy vydání reprezentační publikace, která je dodneska na trhu. Co se týče roku 2014, máme před sebou samozřejmě zabezpečení všech pravidelných činností městské knihovny i kina, organizaci všech významných akcí, které byly v roce 2013. K hodnocení roku 2013 na touto otázkou jsem se zamýšlela a nenapadla mě žádná významnější akce, která by se udála v oblasti muzejnictví na Moravě nebo v rámci České republiky, ale napadla mě spíš taková myšlenka, že mně přijde velice dobré to, že i přes všechny finanční krize muzea fungují, a to muzea jak velká, tak menší, a velice mě těší, že je bohatá činnost muzejního charakteru i v regionech, třeba i v regionu Boskovicka. V letošním roce se zaměřujeme na aktivity určené pro rodiny s dětmi a pro dětské návštěvníky. Můžeme návštěvníky pozvat hned na první výstavu, která bude zahájena 4. února, a to bude výstava Za dlouhých zimních večerů. Výstava, která bude plná interaktivních činností. Návštěvníci i děti si budou moci vyzkoušet činnosti, kterým se lidé věnovali za dlouhých zimních večerů na počátku 20. století. Dalším takovým velkým tahákem bude podzimní výstava, a to bude výstava Fenomén igráček. No a určitě Boskováky zaujme také výstava Boskovické pivovary, která se bude věnovat historii pivovarnictví ve městě v regionu.